Dámy a pánové, je to tady, vaše poslední hlasování pro rok 2023. Teda už jsme v roce 2024, ale prostě boží mlýny melou pomalu. Nebo jak se to říká. Mám tady hromádku nejlepších klipů za rok 2023, které jsem rozdělil do různých kategorií. V každé příslušné kategorii bych vás poprosil, abyste vybral nejlepšího, abychom mohli vyhlásit vítěze tohoto roku slavnostně. Přeji hodně štěstí a ať vaše volba vyhraje, ať si můžete cítit dobře nebo tak něco. Vidíš, tahle to nepochopila a koukej, jak dopadla. Počkej, já jí pomůžu. Já jí pomůžu. Do prdele, já jí nepomohl, jsem zrůda. Počkej, to ještě stihnu. Já jí zachránil! Tleskejte mě, chat! Já jsem doslova spasitel! Achievement odemčen, dobrou chuť. Aligátor nakrmen lidským mas... Tady je problém s tímhle. Oni spadnou do lávy, blbečci. To si děláš prdel, debile? Aha. Oho. Tak. Press E. Zápalky. Podívej se na tu fyziku zápalek. Podívej se na tu fyziku. A ti tam nevyběhne. Tam někdo divně mluví, vole, nějaký piču se, jako dítě nějaký. To je moje dítě, vole. Ježiš, prvě. Tady se nemohl. Yes, sir. Já jsem kokot. No. Jo, smějící se smiley. Je, umí, máš to styl. Tau jedna parod. Do prdele. Zavináč koník 68, tau jedna hyupe transplantace srdce, tau jedna hy. XDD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 D
protože já takhle třeba... Máš, že pod tebou prasklo. Možná, to bylo pod tebou. Pode mnou prasklo. To, tak to těžký. To prasnul ten gauč? Možná. Možná. To je možný, ne? To jsme ještě nejeli. Pážíš gilu, prosím tě. A to ne, já jsem si 120, 130. Počkej, ne, já bych žádný. Je tady jedenacka, aha. Tady je to budou v Bratislavě. Hele, já si ty bermudy sundám tady ty. Protože jako sorry, ale podívej, jo. Tohle je nepublikovatelné. To jsem nechtěl. Ahoj, nazdar. Nazdar. Čau. Ahoj. Čau. Jo. Zarec. Ty jo. Zdravíme diváky, ne? Ahoj. Bych nečekal tady. No já jsem přijel, že jo. Za tebou. Ty jo. No, to možný je to pak problém. Čau, čet. Já jdu. A co tady děláš, ty? Já teď chodí na střechu. Jo, a my jdeš tady? Jo. Jsi to hustý. No, já jdu. Tak ahoj. Ahoj. Čau. Hej, čet, já si něco donesu. Varuju tě, to je čur. Hej. To je jenom, ale to je zdravý, vole. Já jsem si to koupil a mám na to chuť a je to tak na půl. Já potřebuju, říkal, z 80 na 20 dietu. Já jsem dneska neměl ni... Hej, do p***i. Hej, já si jednu dám, kámo, sorry.
Já si prostě jednu dám. Já tě varuju. Dido, či ty vole, nech mě si dát tady tu 50 gramovou píčovinu. Ty neumíš číst, ty kreténe. Tam je, vole, 13% bílkovin, ty sráči. Kolik je v tom cukru? Hej, nevím, ale je v tom 13% bílkovin. Jak přesněte mě šikanovat, kolik to má cukru? Nějaký jo, vole. To není jakoby pravej cukr, víš co? To je jenom jakoby ten sojovej, víš co? Já jdu fakt dolů. Hej, půjdeš dolů, jsem kvůli tomuhle, ty kriple, tak jestli tě mám sem vytáhnout kvůli tomuhle, tak to udělám, ty sráči. Protože mě sereš, vole. A few moments later. No fakt, kde je ten čus? No tady fakt je. Kriple. Nechybí, to je ta páta. Tam jsou 4 ty pičo. Tam jsou 4 ty pičo. Tak děláš si prdel. Tak mi to... tam jsou fakt 4. Petře, ty idiote, tam jsou fakt 4. Najdi si to na Google, tam jsou 4 ty pičo. Hej, vem, hej. Hej, tam jsou 4. Věci, to jsou v kuchyni, chodím do tašky a odnesu. A to je tady do kanceláře pro hosty. Jo, já odnesu a bude nosit. To je pro hosty, ty pičo. Chci dobu. Idiote, jsou tam 4. Je to tady, ty nevíle. Budeš to ukázat, ty p***o. Jo? Mám ukázat, jak máš nakoupenou dravou kuchyni? Co děláš, ty idiote, to je pro hosty. Jsem to musel schovat, že budu to ukázat. Pro hosty, jo? Jedny bramburky je jeho nejoblíbenější. Ale to já nejím. Druhý bramburky je jeho nejoblíbenější. Ty ho nejí? Ne, já je nejme. Hele, třetí. Ale to jsem koupil dneska v akci, ty p***o. Akci, hele. Tady, vole, chybí, vole, nějaký ty. Hej, já jsem fakt neměl nic z toho ještě. Další balení řezů, kdyby mu jedny došly. Jsem koupil jedny tobě. Další balení řezů. Tady se mi něco vysypalo. P***o. Všechno to odnáším, nebo to tady mít. Hej, a já ti říkám, že jsem to koupil dneska. A ještě jsem neměl nic. A proč tady chybí ten řez? Žádnej řez, to jsou 4, ty idiote. A já ti říkám, že jsem dneska neměl nic přisám. A nebudeš mít? Vlastně jo, měl jsem Snickersku na benzínce. Tak seš píčo. Nebý měl. Já za to nemůžu, mě se chtělo chcát. Počkej, teďko prosím přiznat. Mě tady vyloženě cápek poslal teď do no. A je to na 3 řádky o tom, jak překonal sebevražedný tendence a teďko konečně začíná chodit mezi lidi a našel si práci. Prosím, nepřerušuj to tím, jak jsi sral na Rock for People. Můžu to doříct, ještě než to začneš číst? Jo, dobře, já v pohodě, pojď. Já když seru, tak já si vezmu kus toaleťáku, prvně se vysmrkám a pak si tím utřu prdel, ale teď na rokáči jsem to málem udělal naopak a já jsem se bál, že to jednou přijde, ty vole, že tu chybu jednou udělám. Why are we still here? No najebane, já málem čeho stalo. Every night. Nevím, proč říkáte, že lidi, co nemají suba, jsou plebové. Já bych sem řekl, že plebové jsou ty, co sedí u PC, streamují a vyžírají s lidí peníze. Mně se jenom líbí, jak streameři říkají, co jim nezaplatí, že jsou plebové, a já bych sem vám dal, plebové jsou ty, co vyžírají s lidí peníze. Podle mě koukám, že po době, co jsem u vás dostal permu, tak jste se nezměnil, stejná svině jako vždy. Lidím, co vám necpou peníze, jsou plebové. Vzpamatujte se, lidi nejsou povinní platit streamerovi, takže jsou furt lidi a ne plebové. A nejvíc jsem se zasmát, že jste se vrátil z Norska do Čech, když jsem tam všechno zdražilo, takže lidi, co nemají suba, nejsou plebové, jsou to furt lidi mimochodem. Tohle je nejvíc, když ti chce někdo naložit a udělá ze sebe úplně totálního, ale totálního, ale totálního. Ty jsi řekla, že co chci nebo cože? No, cože? Nádivku. Kurva, co to máš za telefon, ty tě nejde slyšet, ty... Kurva, nádivku! Nádivku! Víš, co je nádivka? Cože? No tak na to se... Děcka, skákali jste někdo bungee jumping? Já jsem jednou šel na bungee jumping, zaplatil jsem si 450 korun, vyvezli mě plošinou nahoru, kde to tam ten člověk jakože, kde to ten člověk odkud tam uvazoval, ten člověk se na mě podíval, svezli mě zase dolů tou plošinou a vrátili mi 450 korun. Why are we still here? Just to suffer. Ne,
Hendy? Hendy, co říkáš na fasmofobia? Hendy říká, že bys chtěl... Že seš malej vypnanej parchám a máš už chrápat, kurva! Ty špina, jebana! Dobře, děláš, no vítaj. Nazdar. Jezus. Chodáčko, chodáčko, 12 na vrch. Chodáčko. Moderátor sa spúšťa. OneDrive, personál okno, zobrazeň, moderátor, dialogové okno, víta vás moderátor. Toto je domovská obrazovka moderátora, na ktorej mu vhats up okno, zadajte čeština, steam okno, counter-strike 2, okno. Kámo, ona mě lízne takhle přes moje ramínko, kulka, on... Fakt, tyhle, tenhle si zažil Tak, tady to jsou free groše. Nádhera. Tak, teďka máme jak nakrmit svého Hunter Peta. Zrní pro slepice. Nakrm slepice. Tak jo. Tak já jdu nakrmit. Na, puťa. Tu máte ho. Co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď, frajere. Že nejsem mrtvej. Počkej, já jsem mrtvej. Moment! Já jsem mrtvej. Dost, nech toho! Kdo, co to děláš? Co dělám? Kurva! On mě přerušil míchu! Sestra se mi směje, já se nemůžu hnout! Vůbec nevíš, co to je za videohru, jinak bys takhle nemluvil. Podívej se. Co tady mám za epic, vole? To ti dělat, prdá, ty sráči! To je Mario? Mario. Jo, Mario, give us a sign. Počkej, tak to do něj bude fungovat jeho znělka, ne? O můj bože, funguje to! A mě zabil! Ticho. Ticho, říkám. Another one. Ježíš, mada další. Ticho, říkám. And another one. Ježíši Kriste, kolik vás tam je, ty vole? Zella. Ty p***o, já jako... Tak to bylo mě námrat. Je tady, vidí mi, ty já jdu hodně, jdi! What is doing? Mám mouchu! Ona vzala mouchu! Kecáš, ne. Aaaaaaah!
Sládni to, dělej. Bude to jak tam, se v Modern Warfare 2 na sněžným skůru. Dívej se, mám jí bez rukou. Kurva, tak ne ještě. Už. Zkontrolujeme kamerky rychle, že už máme třetí den a to nechceme projebat. Jsem ho nepotkal tady ještě ani jednou do prdele na té kameře. O tom vím, že tam jsou někde. Hi. Jdu do práce. Mami, tohle už nedělej. To je podruhý. Mami, co jsi za roli? Já ti to nevěřím. Já jsem kanibál. Aha, tak někoho zajebni. Zabíhaj Zeta, zabíhaj Zeta. Mezerník, zmaší mezerník. Co říkáš? Co? Co? Jdeš k němu a zmaší mezerník. Ne, nikdo za mnou chodit nebude. Pavel za mnou běžel se svou matkou a snažil se jí navíst, aby mě zabila. Nevím proč. Celou dobu za mnou běžel a říkal a křičel, zmáší mezerník a zabij ho. Madmong hodil 20 gifted subů. Určitě mi udělali mega cool Star Wars grafiku. No. Nenávidím tuhle tu společnost. Nikdo nechoďte na madmong.gg. Kurva! Já doufám, že tam budu s double sabrama a místo toho jsem tam s double čupkama. Tady tenhle kousek připadne třeba Nekrytovi. Tenhle kousek připadne tobě. Tenhle si odnese k snapy, tenhle zůstane mně. No a pro Herdina teda zbylo... Promiň, Herďo. Díky moc krát, že jste se koukli na tohle video. Musím říct, že tohle byla mě uvěřit. Já jsem strašně rád. Tak, co to bude? Jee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 
nejvhodnější. Nech mě k***a, ty m***o! Co jsem tady prožil? Čet! Čet! To ne, ochu. Prosviť! Zůstaň nám. Kde je? Koni! Tak to je nejhorší, měl jsem zůstat doma do p***e. Ty vole! Yes! Běž, jeď! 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 Če tady není to, není to tady! Já vás slyším, vy s***čové! Teď jsem vůbec nelest, nebo vás zajebu! Se smějete jak dementi, lozy, vole, teď fakt ne! Jste slyšet jak p***a dementi! Tady jseš. Ten spí. Jen tak mimochodem. To si děláš prdel. Antoníne, už je mi jasný, proč si nechtěl utíct. Ty jsi starý našel milence, ty hovado! Jak ho obejmul, jak medvídka! V San Andreasku tam hrotíš svůj hůd, svůj Grove Street Gang. Každý den se tam někdo sekne. Každý skupenej den, protože to udělali úplně dementně. Máš 50 km rovinku a pak najednou se to stočí. Mě oslní sluníčko, mi svítilo do ksichtu. Každý skupenej den tam někdo uvízne. Kdyby to byly koleje, udělám si prdel, ale ne. Díky za příspěvek na důchod. Hej, táhni pryč, nebo ti zarazím obušek do prdele. A teď zmistene si to rozmyslí. Ne. Ne.
Joe, ty jsi takovej kokot, ty vole! Zabiješ mě! Sedí vám výbor, můžu vám zničit. Tohle to bylo těsně. Hoď mě do Kingstonu, jo? Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Eddie zaplatil převek tady. Co se kurva? Je tam studenka kamenná, v ní voděnka studená, voděnka studená. Kdybych já tu vodu píjal, věru bych se dobře mýval, nechodíval bych do šenku. Ne? To jsi myslel, že jen tak odejdeš s mojí odměnou? Tak to ses přepočítal. Tohle si odsereš. Já jaký? Kdybych mě obehrál prostě. Ne, není všechno, jak má bejt do prdele. Najmi si novou uklízečku. Tak, Salvatore, teď tady... Hello there. Co?